vítám vás u dnešního videa a dneska jsem tady s kámošema, jo, takže udělat domeček. Jo, super, počkejte, když tak jsme zloději, jo. Jo, lidi. Ježi, jo, koko, jumbo. Já prosím vás, až skončí video, jako, tak to bude krátký, jo, když tak. Takže se nedivte, takže až skončí video, tak prosím dejte like a odběr, jo, prosím. Super, jo, budu moc rád, protože chci dát do konce roku 100 odběratelů, takže prosím dávajte tam ty odběry a lajčíky. Jo, super, budete moc hodný.